Ahoj. Tohle je Tundův kanál, to už není můj, jo, takže řekni něco, ne? Nevím. Ahoj lidi. No, takže čau lidi. Ahoj. Takže tady je můj kámoš. Jo, to jsem já, Tom, přece jsem už točil video. To je můj kanál, ne jeho, ty vole. Jo, protože já už mám jiný kanál, to. No, to přece víte, že jo. Uá! Natoč mě, jak totálně dělám breakdance. On je totiž mladší úchylák. Jo, protože jsme neblázen. A pamatujete, jak jsem udělal to video, že to neblázen, jak tam v tom videu prostě. Tyhle, přestaň s tím. Kam tak už to skončíme, ne? Trošku. Dobrý.